Dámy a pánové, vítám vás na dnešním živém streamu a hostem je Michal Berg, spolupředseda strany Zelených. Vítám vás. Dobrý večer. Já jsem koukal. Uh, vy jste dva, vy nejste sám, vy jste vlastně spolupředseda. Je, je, co, jak to tam je? My jsme nově spolupředsednická dvojice, uh, muž a žena, a je to opatření, které Zelené, ale i jiné strany v Evropě mají už několik let a nebo nějakou dobu. A my jsme si řekli, že prostě na důležité věci v životě by člověk neměl být sám. A tak jsme si řekli, že zkusíme tenhle ten model. No a samozřejmě má to potom i nějaké praktické výhody. Například to, že dva lidi zvládnou víc práce než jeden. A můžeme si to lépe rozdělit, například chodit do médií, nemusí jenom jeden, ale můžeme se tam střídat a být jako dvě tváře té strany. A a samozřejmě tím, jak ta naše strana není finančně příliš silná, tak my to neděláme jako full-time job, je to prostě pro nás. Uh práce navíc. Tak, takže... Kolik, má, si vydělá takový místo nebo no. spolupředseda? No, <laughs> uh, přímo ve straně zelených si nevydělá samozřejmě nic, takže každý máme nějakou jinou práci. a Nemáte teda... plat? Uh, nemáme plat, uh, ale moje, moje, kolegyně Magdalena Davis je starostka uh, mníšku pro tak, brdy, tak takže to je její jako profese. A t, uh, já jsem napůl doma s dcerou, napůl dělám nějaké konzultace na volné noze, takže se žijeme něčím jiným. Takže to je i ten praktický důvod. A pak to má i nějaký důvod, uh, řekněme, komunikační, kdy pokud je ta strana představovaná pouze jedním, člověkem, a ten třeba někomu není sympatický, tak mu potom není sympatická i ta strana jako celek. – Jo takhle, jste, a když jste, jsou, dva, to když jsou dva, tak třeba aspoň ten jeden z nich mu bude trochu sympatický. – For the record, tak uh, vaše předsedkyně se vlastně jmenuje Magdalena uh, Davis. Davis. A my jsme, m, musím říct, že jsme vlastně vás zvali oba, že jo, jsme, to můžete potvrdit, že jsme říkali, že můžete dorazit oba dva. A já jsem měl trošičku problém, Uh, vlastně musí být člověk dost opatrný. Protože když třeba řekne vlastně, že Strana zelených má dva předsedy, tak to není pravda, že jo? Ne, je to, ta funkce je spolupředsednická, to znamená, že my si to nějakým způsobem musíme sdílet, tu, uh, tu funkci. Já jenom teda bych Magdu omluvil, ona je s dětmi na jarních prázdninách, pro, proto uh, nemohla přijet, takže nechtěli jsme ji vytrhávat uh, to, to trávení času z rodiny. Je, jinak bych to bylo zajímavé, určitě uh, mít takový rozhovor. Ještě jsme ho neabsolvovali, takže uvidíme, možná to přijde. No já jsem měl, uh, jsem tak jako přemýšlel, trošku jsem měl strach, jestli to nemůže způsobovat z matky třeba, uh, jsem si, že jsem si říkal, že to musím říct, jako že jsme pozvali i, i, paní, aby třeba nějaké ultrafeministické skupiny tak jako mě nenařkly. víte, že si zveme jenom muže, nebo tak? Tak když se to vysvětlí, tak si myslím, že nikdo nebude dotčen. Já jsem, jsem Magdě volal a právě proto jsme si to vyjasnili. A zároveň jako, je to vlastně i jako docela zajímavá výzva, protože v práci většinou člověk v takové pozici není, že se musí s někým domlouvat na, na stejné pozici. A možná nějaký třeba fotbalový trenéři jsou třeba dva u toho týmu a mají třeba stejnou pozici. Ale zase naopak člověk má většinou tu zkušenost z toho partnerského života, kde jsou prostě dva lidé. A v té ideální situaci tam není někdo, kdo určuje stoprocentně, jak to má směřovat. Takže musí se domlouvat na těch věcech, na těch prioritách, na tom, jak jako budou vést ten život. Takže si myslím, že, že ten člověk, který má nějakou zkušenost partnerského života, tak by si to mělo být schopen přenést i do nějaké profesní a teď myslím ne ten obsah, ale tu formu. Myslíte, že partnerská komunikace patří do politiky takhle jako? <laughs> no to, že si lidé vyjasňují a, a hledají nějaký společný zájem, hledají nějaký koncenzus, tak to myslím do politiky určitě patří. A ideálně to teda patří i do těch partnerských vztahů, kdy opravdu není dobré, aby ten jeden udával ten směr. A myslím si, že a To je třeba i věc, která v té dnešní politice, která je často uh, taková dělící, že se tam prostě vytváří ty dělící linie, tak tam trochu chybí ta snaha toho hledání k toho koncenzu nebo hledání nějakého porozumění mm. a to bychom do toho mohli přinést. Co jsem přemýšlel zase jako možná negativní věc. Mě napadlo, jestli to není pro vás blbý z hlediska nějakého politického marketingu. Protože přece jenom jeden člověk výrazný přece do těch médií se prodává lépe, než když se to tříští mezi dva lidi. Ne? Je to možné. Uh... Pak ale zase narážíme na tu nevěru, kterou jsem už zmiňoval, to znamená, že někdo, ten někdo nemusí být sympatický, nemusí e, někomu vyhovovat, jako tím myslím, voličům, l, lidem, tak se to může nějakým způsobem rozdělit. A Uh, navíc zelení jako obecně jakožto politická síla nebo nějaký politický proud se snaží tu personifikaci té politiky trošku jako omezovat, jo? protože ta politika by měla být do jisté míry nějaký uh, týmový sport nebo týmová, týmová činnost a, a když se tam prostě bude uh, vysouvat dopředu pouze jeden, tak to samozřejmě uh, může vést i k tomu, že se to od těch ideálů uh, té zelené politiky může otrhávat. Zase na druhou stranu, Andrej Babiš to dělá přesně naopak, jak vy, že jo? A podívejte se, jak mu to funguje v uvozovkách. Uh, to je asi <laughs> otázka, jak mu to funguje, ale to je určitě bez pochyby, jasné, že, že celá jeho strana, celý jeho politický projekt je postavený na něm. A jakmile on tam nebude, tak to zřejmě celé vlastně padne a celé se to jako přestane mít tu, tu, tu uh, sílu, jakou to má teď To znamená. Uh, je otázka, jestli to teda je udržitelné prostě po nějakou dlouhou dobu a, a to si myslím, že zelení přes všechny eskapády ukazují, že existujeme 30 let, že prostě nějakou tu udržitelnost máme nejenom v tom programu, ale i v nějaké té DNA, že jsme schopni prostě se snažit znovu vyrůst i v situaci, kdy to není úplně s námi nej, nejrůžovější. Mm -hmm. Já jsem se dočetl, že vy jste vlastně pracoval v IT, že mm. Já taky. <laughs> a... Teďka jenom prakticky pro mě jako představa, že by se měl dva šéfy. Jakože vlastně jsem jeden čas měl dva šéfy a bylo to strašný. Jakože moje teorie je, že když na manažerské židli sedí dva lidé, takže to nenese dobrotu. Um, z toho strach nemáte, že se já nezhodnete to, já... v něčem a pak ta akce se jako ztratí. Já to zkušenost mám právě z toho mého podnikání v IT, protože většinu toho času jsme byli dva podílníci v té firmě. To znamená, že nikdo a fungovalo to. to fun... no fungovalo to 15 let, měli jsme, nebo v té době, kdy jsem potom odcházel, jsem prodával ten svůj podíl, jsme měli přes 50 zaměstnanců, dělali jsme právě relativně velké IT projekty. Já jsem tam byl ten, který um, vedl ty projekty, řešil tu projektovou činnost. A můj kolega se dělal obchod a, a tady tyhle ty hledal ty zakázky, měl vztahy s těmi partnery, takže jsme si to rozdělili. Každý prostě byl dobrý v něčem Aha. a to jsme dělali. A myslím si, že a tahle ta zkušenost je možná přenositelná vlastně do jakékoliv činnosti, že když jsme tam dva na stejné úrovni, tak si řekneme, kdo je v čem lepší, tomu se bude věnovat. Je dobré samozřejmě si to nastavit jako dopředu, bavit se o těch věcech a i v té, v té firmě, v tom podnikání, není nakonec jeden, který rozhodne, ale vždycky se musí nějakým způsobem shodnout, zvlášť v situaci, když je to prostě 50 na 50 ten podíl. Takže já tu zkušenost mám a, a vidíme, jak to bude fungovat v politice. Mm -hmm. A kdybyste měl říct, je to, tohle to vaše rozhodnutí je jako čistě praktické rozhodnutí, nebo mm -hmm. je to spíš ideové rozhodnutí? To je, je to je to obě tyhle, ty, oba tyhle ty důvody. Praktické, ty jsem už říkal, to znamená, nějaké, nějaké konkrétní, konkrétní výhody to má. A ideové, samozřejmě, pokud je pro nás nějaká rovnost mezi muži a ženami jako důležitá hodnota v té politice, tak se ji samozřejmě snažíme nějakým způsobem demonstrovat. A jeden z těch způsobů je, že ji demonstrujeme tím, že máme prostě zastoupené obě pohlaví v tom vedení. Pokud byste se dostali do parlamentu například v příštích volbách, tak uh, pořád zůstanete jako takhle z dva uh, předsedové. Tam, tam, zase, tam je potom ta, ta zkušenost z těch zahraničních stran, kdy třeba v tom Německu uh, vždycky je to tak, že jeden ten člověk je vlastně lídr uh, pro ty parlamentní volby nebo pro ty volby obecně a ten druhý většinou nekandiduje nebo kandiduje třeba nějaké jako nižší pozici. Není no. to tak, že by byl třeba hned dvojka, ale spíš se věnuje opravdu zase té práci, jako kdyby jistý tomu záda, když tomu řeknu takhle, a kdo z vás dvou bude lídr teda do příštího? To se ještě uvidí a budeme se, budem se o tom se mu to bavit. Zase, kdo pro to bude lepší, tak ten to nakonec bude. Já klidně si myslím, že to samozřejmě klidně Magdalena Davis bude lepší, takže tohle je nějaký, nějaký výchozí stav, ale to je ještě daleko. Jo. A tak to, tomu rozumím, takže vy to teďka vlastně máte tak napůl rozdělené, mm -hmm. ale potom do voleb se dohodnete, kdo z vás bude jako, tím, tím tou to číslo, toho mm -hmm. no, když jsme u těch voleb, tak no, vy to víte, mm -hmm. že? Kolik vám vychází teďka v průzkumech kolik vychází no, tak, zeleným. Tak víme, no, to, to pohybuje mezi jedním a dvěma procenty, samozřejmě to není úplně veselé, ale od toho tady jsme, abychom s tím něco udělali. A co s tím uděláte? No, – Jaká je strategie? – Tak my strategii nemáme tuhle chvíli v, v kapse a nějakým způsobem na to pracujeme, protože a jsme v té, v té funkci nejenom my, my dva jako spolupředsedové, ale celé to vedení nově teď vlastně dva týdny. Ale mm, je jasné, že a, těch věcí, které musíme udělat, je několik. Jednak je a, to a, nějaká Schopnost ukázat lidem, že jsme kredibilní a důvěryhodní, to znamená, že, uh, že s, od nás nemůžou očekávat nějaké excesy nebo nějaké věci, které jim připadají uh, neadekvátní tomu, co se uh, v naší společnosti děje. A druhá věc že budeme schopni poukazovat na ty problémy, které opravdu reálně existují a nebudeme vnímání, takže si vymýšlíme nějaké nové problémy. Což ale nám ta situace nahrává z hlediska stavu životního prostředí a klimatické krize a tím, že dneska únor bylo 15 stupňů tepla, tak samozřejmě myslím si, že čím dál tím víc lidí vnímá, že uh, ta situace jak z oblasti prostě uh, změn klimatu, tak všechny následující dopady, jako je sucho, vymírání lesů a, a podobně. Takže to je v tuhle chvíli jedna z těch hlavních priorit. A Jedna věc, která je součástí té strategie, a která je důležitá vlastně pro každého politika, je schopnost umět s těmi lidmi mluvit tak, aby mu rozuměli. Ať hmm. už má jakoukoliv prioritu, ať už má prioritu na pravici, na levici, prostě kdekoliv, tak je potřeba, aby mu rozuměli i, i lidi v Bruntále nebo kdekoliv jinde a nebyl, nezněl odtrži, odtržitě a akademicky a podobně jako používání nějakých pojmů, které ten lidem nic neřeknou. Tak to si myslím, že je úkol, který, na kterém teď chceme pracovat. a, a a budeme se na to soustředit. Mm -hmm. ten, ten programový cíl je tedy jo, ekologie, to je jasný. Mm -hmm. Tam jenom se zastavím, nepřijde vám, že ono docela ty ekologické otázky tak saturují vlastně ty strany, které v té sněmovně teďka jsou. Narážím tím třeba například paní Pekarová, když tady byla před měsícem a půl, tak říkala, že TOP 09 jako jeden ze tří pilířů si dává vlastně také ekologii. No, tak na jednu stranu my jsme samozřejmě rádi, že se ty ostatní strany těm tématům věnují, protože doposud to teda nebylo úplně slavné, zatím alespoň tedy verbálně. Ale když se podívám na ty, na ty strany zastoupené v té sněmovně, a myslím tím ty, ty trošku progresivnější, nemyslím ty úplně zpátečnické, tak z to téma klimatických změn se tam objevuje v podstatě u pár jednotlivců. Není to nikde priorita pro žádnou z těch stran. a když si teda vezmeme, jaký je to zásadní problém, kterému tady čelíme, a to nejenom jako ekologický, ale prostě týkající se hospodářství, dopravy, a týkající se vůbec ekonomiky, financí a, a podobně, tak ta pozornost, která je tomu věnovaná, je naprosto neadekvátně malá. To znamená, že i Těch pár jednotlivců, kteří se tomu věnují, zdaleka neplní to, co bychom očekávali. A to znamená, že já bych se dovolil nesouhlasit s tím, že ta, že ta potřeba je saturovaná, že to téma u nás má nožství, dostatečné množství nosičů v podobě politiků, kteří ty problémy řeší. Jsou tam jednotlivci, kteří se věnují nějakým tématům, ale žádná ze stran to prostě nemá jako prioritu. A myslím si, že mnoho z těch stran si ani neuvědomuje, jak velká a zásadní věc ty, to, tato téma změn klimatu je. Mm -hmm. A kdybych vás měl poprosit ještě o další tedy dva body důležité, které jsou vaše priorita programově a ekologii tedy máme. Jaké by byly ty další dva body, které se netýkají ekologie? Takhle? Ano, uh, ta další uh, priorita je školství. To je téma, které je se zelenými spojenou už od uh, doby, když byl Ondřej Liška ministrem školství a, a je i vlastně, velmi důležité pro ty naše cílové skupiny, protože nejenom jako mladí lidé, ale zejména rodiče a jejich děti se zajímají prostě o kvalitu škol, o to, jakým způsobem u nás školství funguje. Takže to je téma, které kterému se určitě budeme věnovat. A my se s budeme snažit ty témata i jako propojovat nějakým způsobem. Například u toho tématu školství, ano, samozřejmě vždycky se říká, že prostě chybí peníze ve školství a podobně, ale zároveň je dobré si teda podívat na to, kde ty peníze je možné jako ušetřit nebo získat další zdroje pro to, aby jim mohli jít do školství. A my teď si necháme zpracovávat studii, kdy chceme vlastně pokrýt střechy škol s solárními panely, což vede dlouhodobému snížení nákladů na energie. Navíc, že o to slunce svítí přes den, v těch školách ta energie potřebuje přes den, není tam ten problém, že bychom museli uschovávat na jindy ta energie. A u nás je přes 10 tisíc škol, takže těch budov je jako velké množství, už jsou nějaké pilotní projekty, kde se tohle zkouší a investují do toho třeba města nebo za pomocí nějakých jiných investičních dotací. A myslím si, že potom ty peníze, které se tím ušetří, tak můžou zůstat v tom školství. Je to prostě mm -hmm. způsob, jak, ty, jak ta témata propojovat. Další věc, která je opravdu důležitá, je, je to, že v mnoha českých regionech ta kvalita škol je, je nízká, v tom směru, že mnoho z dětí nedokončí vůbec základní školu protože prostě většinou jsou to z, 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 horších sociálních poměrů a podobně. A pokud oni prostě vlastně výjdou z té základní školy díky tomu, že několikrát třeba propadnou nebo nedokončí ani uh, to základní docházku, tak samozřejmě je, je velmi malá šance, že potom dokončí ještě nějaké další vzdělání, nějaký učňák a podobně. Ale a... na to má paní Maláčová řešení, že jo? Sebereme dávky těm lidem. Ano, dům. a to, to je, právě to, že, že, že tahle, ta, tahle ta řešení většinou prostě dlouhodobě nefungují. A naopak, když se potom člověk zaměří na to, aby opravdu udržel ty děti v, tě, v té škole a oni potom uh, získají třeba i nějaké, nějaký ten vyuční list nebo, nebo, další vzdělání, tak samozřejmě je to pro tu společnost ekonomicky výhodné, protože je menší, menší pravděpodobnost, že ti lidé budou potom závislí na sociálních dávkách. Takže hmm. když si myslíme to, že to má samozřejmě i nějakou hodnotovou stránku, že je dobré, aby prostě co nejvíce lidí získalo nějaké vzdělání, tak samozřejmě je to potom i pro tu společnost výhodné, protože zejména v těch nejzaostalejších regionech potom si vytváříme jako dlouhodobé problémy, časované bomby toho, že tam budou lidi, kteří budou na tom trhu práce špatně takže to je třeba jedno z těch témat, kdy to školství nesouvisí jenom s tou samotnou výukou, co se děje v těch třídách, ale souvisí to obecně uh, se sociálními problémy. A jak a byste ty děti teda do těch škol dostali? Jaké, jaké je to vaše konkrétní řešení v tom? Těch, uh, Témat těch těch nástrojů, jak je tam držet, je, je, je více, ale vlastně mnohem více funguje ta pozitivní motivace, to znamená dát jim uh, v té škole něco, co nedostanou doma, pak mají, pak mají chuť tam prostě chodit, ať už to jsou prostě uh, obědy, že tam dostanou, protože doma třeba, třeba, třeba to prostě nejsou peníze, na to by měli jako plnohodnotný kvalitní oběd, nebo že tam mají nějaký program i zajímavý mimoškolní, to znamená nedláká je to prostě uh, někde, někde se vlákat po ulicích a samozřejmě i pokud, Mají pocit, že tam zaostávají v té škole, tak je jasné, že tam prostě nebudou chodit rádi, protože se cítí méně ceně vůči těm ostatním. Takže potom je potřeba jako cíleně pracovat v formou uh, nějaké sociální práce s těmi rodinami, které uh, mají ty problémy, a oni uh, by měli dostat tu podporu tak, aby vlastně uh, měli sami zájem tam chodit byly v, třeba v Americe dělané i takové průzkumy, to si myslím, že není úplně u nás jako adekvátní, ale prostě řekli, pojďme se bavit o tom, co bychom dělali, kdybychom těm rodičům prostě platili za to, když ty děti budou chodit do školy. No. No, to nebyla jako negativní motivace, ale byla prostě pozitivní. Jakmile tam odchodil ty, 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 hodiny, tak dostal prostě 10 dolarů v rámci nějakého, nějakého testu. No a samozřejmě všichni tam chodili, protože v tu chvíli prostě měli úplně jasně danou motivaci. To znamená, že ta pozitivní motivace, a tím si ta pozitivní motivace funguje mnohem lépe než ta negativní motivace. Ta negativní motivace, že těm rodinám seberete ty dávky, samozřejmě může vést k tomu, že uh, ta rodina se potom propadne ještě do horší uh, finanční situace, ty děti budou vyrůstat ještě v horších uh, třeba bytech, v nějakých ubytovnách a podobně. A to znamená ta jejich uh, pravděpodobnost, že se budou mít například možnost kde učit a připravit se do školy, dělat ty úkoly, bude ještě menší, takže vlastně ten problém se bude prohlubovat, ne, ne vlastně řešit mně se nápad, že bychom vlastně platili za školu docela líbí. Všichni tam člověk musí chodit povinně, že jo? No. <laughs> A ten třetí bod? A ten třetí bod uh, se týká podpory rodin uh, vlastně uh, s malými dětmi. Uh, je to zase jedna, která je propojená s tím školstvím, ale teď se to týká spíš teda mateřských škol a, a, dostupnosti té předškolní péče. A vychází to i z toho, že jsem si to teď prožil. Já jsem uh, mám roční dceru a byl jsem s ní teď vlastně skoro celý rok doma a vidím, jak ty služby pro, uh, pro rodiče a uh, Nejenom jako školky, ale prostě dostupnost té, té další péče, jako souvěslé a podobně, tak je to všechno vlastně, všechno v rovině nějakých jako proklamací, že, jako hmm. že města a, a stát, děláme všechno pro rodiny a, a tohle a tohle, ale vlastně když si podíváme, jaké jsou ty reálné potřeby těch, těch, těch rodin, tak to tam vůbec pokryté není. A teď nemluvím o tom, jako jaká je výška prostě rodičovského příspěvku a tady ty jako finanční věci, ale například ve, ve Finsku nebo ve Švédsku, v těch skandinávských zemích, je možné. Ten rodičovský příspěvek flexibilně sdílet mezi ot, jako otcem a matkou, ale ne tak, že prostě tři měsíce je jeden a tři měsíce druhý. Ale oni oba dva to můžou sdílet jako v jednom dni, to znamená dopoledne je doma jeden a dopoledne druhý. Oba, oba dva můžou dělat na, na, na zkrácený úvazek a potom si tu, se, si v té, tu, tu, tu péči nějakým způsobem vystřídají. Nebo ve Švédsku je zase možné se každý přihlásí na nějaký online portál v rámci nějakých těch uh, na ministerstva sociálních věcí a tam si může naklikat, ve kterých dnech přesně vlastně uh, tu rodičovskou se pobírat a jaké jak výši je, jak, jakým způsobem si může flexibilně natahovat, podle toho, jak to vyhovuje těm rodinám. Hmm. U nás je to všechno strašně komplikované, je to uh, jako neintuitivní, uh, moje žena neustále si dopisuje se sociálkou, protože jí vlastně posílají neustále nějaké jako papíry, že teda by měla zaplatit, protože jako, jako by měla platit zase nějaké, nějaké jako sociální a zdravotní pojištění. A ona říká, no ale já jsem vám už nahlásila, že jsem na rodičovské, tak jak si to platit nemusím. A oni, aha, my tady máme chybu a podobně. A teď si myslím, že ta, ta podpora je i v tom, že pokud si tohle to bude moci ten, ten rodič sám vyřešit online, tak se potom ty úřady můžou věnovat těm případům a těm rodinám, které potřebují nějakou speciální podporu a, a nevydává se energie, peníze na to, že se prostě si písujeme prostě z úřady. Mm -hmm. Já jsem se koukal na váš web dneska, takže si to tady mm -hmm. ukážeme. A mám takovou výtku jo na vás, mm -hmm. protože když ten člověk najde na program, mm -hmm. tak za prvé za vyskočí program Provolby 217, to už bylo, že jo? Mm -hmm. A když kliknu tady na dlouhodobý program, tak vlastně to, co, mi teď, to, co teďka říkáte, tak proč to vlastně není tady? Možná otázka na nějaký marketing nebo na něco? To, to samozřejmě je, protože, jak jsem říkal, jednak my jsme v tom vedení teďka uh, dva týdny, to znamená, že si ty naše priority teďka trošku upravujeme. A když, se, když by se si ty ten, ten dlouhodobý program, tak, tak tam samozřejmě. Ale to Má 40 stránek? No, to má ještě mnohem víc stránek, ale uh, tím chci tím si říct, že, že ty. Uh, jako dlouhodobé vize té společnosti tam jsou a teď samozřejmě i na nás, abychom to v, v konkrétním čase pro konkrétní volby a nejenom pro volby, ale prostě pro konkrétní politickou situaci přetavili v nějakou, nějakou aktivitu. A tu aktivitou může být to, že prostě přineseme nějaký návrh, nějaké studie, kterou řekneme, hele, takhle bychom se to dalo dělat, jako je to například u těch, u těch solárních panelů na těch školách. Nebo mm. že uděláme nějaký návrh zákona a skrze naše senátory se ho budeme snažit prosadit. Nebo že uděláme nějakou akci pro lidi, e, nějaký happening a podobně to je ta politická práce, kterou ta naše jako opoziční strana, kterou jsme, může dělat. A my si vlastně z, těch, z, toho, z, toho, celého programu vybereme to, co v tuhle chvíli budeme považovat za smysluplné, na co zaměříme ty priority. A máme v tuhle chvíli v plánu někdy v průběhu nějakých dvou nebo tří týdnů právě mít takové jako větší strategické setkání, kde si to naplánujeme prostě na nejbližší rok, co všechno budeme dělat, a jakým způsobem si tyhle ty priority budeme snažit v prodat lidem. No a znamená to, rozumím tomu, tak, že strana zelených je teďka v nějaké fázi, kdy uh, si to vlastně všechno musí ujasnit od Ne, protože... ten, ten, ten program platí, ten dlouhodobý program je, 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 v který jsme si. Ale vlastně nikdo si ho jako nepřečte, protože tam no se ale... nalhávat, že To že 40-strankový program ano, nikdo to, to, to bude. To právě ne, ale uh, vlastně každá strana, to není tak, že by prostě ta každá strana říkala uh, jeden, druhý, třetí, čtvrtý rok pořád to samé. Prostě ta politická komunikace je o tom, že člověk reaguje na to, co je v tuhle chvíli co Já hávalo. Ale vy tam máte program na volby 2017, že jo v navigaci. No, no, ten máme. Ten samozřejmě uh, je ten program, který jsme měli naposledy jako vždy vlastně komplexní. A v tuhle chvíli budeme pracovat na tom, abychom ty priority, které z něj uh, budeme chtít vydestilovat, uh, odkomunikovali lidem. A Myslím si, že vlastně všechny strany budou teď vlastně přicházet s novým programem, který budou směřovat k těm volbám, které budou mm. příští rok. Takže když byste se podíval i na weby jiných stran, tak tam samozřejmě v tu chvíli ještě nebude to, s čím chtějí jít do voleb v roce 2021. To je věc, kterou vlastně teď připravují, protože je to ten rok a půl a něco do těch voleb, kdy se na tom začíná pracovat. Mm. Ta moje otázka vlastně jako se týká marketingu. Jo. Já jsem koukal na... YouTube, kde vlastně máte, so, teďka je tam měsíc staré video, jinak jsou tam 8 měsíců, 9 měsíců staré videa, takže vlastně nulová aktivita. Mm. Koukal jsem na Instagram, kde vlastně strana zelených má nějakých 1600 sledovaných a třeba tricolora má mm. uh, přes 2000, což je vlastně zvláštní, protože uh, vaše logická základna je mladší, že jo, jako základna mm. tricolory, takže na tom Instagramu by mohla být spíše. A přijde mi, že vlastně ten marketing je strašně, Teď tomu má jako strašně amatérský, jo. No, ano, to s tím já úplně souhlasím a to je byl jeden z těch důvodů, proč jsem se kandidoval na předsedu. Jo? Protože prostě jsme měli nějaké vedení do a, a to bylo buď vidět příliš moc anebo naopak vůbec. A, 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 a my jsme si řekli, že teda pojďme teda najít nějaký, jako, uh, nějaký funkční model, který do toho zapojí jak ty komunikační kanály, které máme, nebo prostě ty sociální sítě, tak prostě budeme schopni pracovat s médií a prostě být jako v klasických médiích a tak třeba prostě se pokusit najít nějaké i jako nové způsoby, ať už takové ty trochu zapomenuté, protože my máme třeba na asi 40 tisíc odběratelů newsletterů, kterým prostě posíláme nějaké zprávy, což ještě pořád pro jako docela velkou část lidí je jako kanál, který, který používají. A teď... To jsou vaši, ale voli... asi lidé, co už vás volí, ne? někteří z nich, ano, někteří z nich no. samozřejmě můžou volit někoho jiného, ale jde o to, že vlastně jako, ty sociální sítě nejsou jediný kanál, jak se dá komunikovat s lidmi. Mm -hmm. no a pak samozřejmě ještě, ale když si vezmeme u těch sociálních sítí, tak samozřejmě uh, můžeme se dívat na to, jaké jsou ještě jiné, které prostě můžeme nějakým způsobem uh, proskoumat, jestli jsou voliči někde jinde, jestli jsou na TikToku nebo někde. Samozřejmě je otázka. To bych vám <laughs> teda… No – aby... Já jsem tam teď se tím trochu probíral a přijde mi to docela fascinující. Uh, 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 ve všech významech toho slova. <laughs> to je pravda. Ale myslím, že by vám klidně stačil ten Instagram pro začátek. Určitě. <laughs> já jsem si přečetl ten váš program, teda, a dneska pečlivě a snažil jsem se nepřeskakovat mm. a tak. A co mě zaujalo, a zeptám se na začátek, takhle. máte elektroauto? Ne. A um, uvažujete nad elektroautem? Já uh, uvažuji spíš, že jako mám auto prostě staré, kterým jako jezdím minimálně a uvažuji, že prostě radši bych neměl žádné auto a když už teda ho budu potřebovat, tak uh, si ho jako vypůjčím v rámci nějakého sdílení. Což kdybych bydlel v nějakém větším městě, tak to není problém. Moji kamarádi v Brně to používají úplně běžně, ale protože u nás jako v Cetíně je ještě pořád jako malé město na to, aby tam takováhle služba fungovala. Mm -hmm. Ale jinak já jako většinu cesty s vlakem. Vy máte v programu napsáno, maximálně podpoříme rozvoj alternativních pohonných systémů v dopravě, mm. například elektromobilů. Mm. A mě by zajímalo, co konkrétně si pod mám představit pod tou podporou. Tak u elektromobilů je klíčová ta nabíjecí infrastruktura. Prostě pokud potřebu, chceme, aby, aby si lidé pořizovali elektromobily, Země na ti, co teda jako jinak jezdit nemůžou, tak samozřejmě bez toho aniž by měli kde, kde dobíjet, ať to nejenom jako po cestách, takové ty jako čerpací stanice, ale i samozřejmě v těch domech a v parkovacích místech a v, u, u, podniků a u firem. No, tak to si myslím, že je věc, kterou by měl stát podporovat, protože to, že uh, ta elektromobilita nějakým způsobem nastupovat bude, je, je jako jasné a, a jestli má stát něco podpořit, tak je to tady ta infrastruktura. To znamená nějakou formou dotace například pro firmy, tak si to mám no, tady, no, může to být pro firmy, může to být pro města, protože samozřejmě část těch stanic jako by měla být veřejná na různých prostě, veřejných parkovištích a podobně, takže to může být prostě formou dotací, to si myslím, že je věc, která jako vlastně v mnoha zemích takhle normálně funguje. Mm -hmm. Já jsem teda velký fanoušek elektromobility, Že mm -hmm. si nevím, všiml, mám tady koloběžku elektrickou, takže <laughs> já šetřím po fraze CO2, zupraven, jo? Zupraven. ale zase mm -hmm. jako taky jsem četl různé informace vlastně o tom, že ty elektroauta, nebo respektive ta výroba těch elektroaut je vlastně náročnější, co se týče i CO2 a podobně. A zkrátím to, že to vlastně není tak zelený, ty elektroauta, jak to možná někdy působí na první pohled. Jo, já, tady nejsem vůbec žádný jako fanoušek, že bych podporoval prostě elektroauta. Když už teda jako musí být auta, tak samozřejmě to elektroauto je lepší, než, než prostě nějaký jako starý chrchlající uh, diesel, ale jako ta, ten, ten, ten mix toho jak se lidé pohybují je prostě u nás jako příliš vychýlený tím jako směrem k těm autům a, a je to problém v tom, že prostě v Praze se člověk bez toho auta uh, obejde a když ho potřebuje, tak se ho prostě půjčí krátkodobě někde, ale zbytek těch cest vlastně dá, může zvládnout, ať už prostě pomocí tady uh, koloběžky nebo MHD nebo podobně. Ale prostě čím víc jako člověk bydlí dál Prahy a, a blíž prostě k nějakým jako, uh, uh, hraničním regionům, tak samozřejmě se bez toho auta obejde míň a míň. A to je díky tomu, že tam prostě nefunguje ta veřejná doprava. Takže hmm. pro jako zelené a vůbec environmentálně smýšlející lidi je, je mnohem důležitější prostě podporovat to, aby byla funkční a dostatečně rozšířená veřejná doprava. A pokud ta bude fungovat, tak pak se můžeme bavit i o tom, jak způsobem jako podporovat jiné druhy mobility, jako je elektromobilita a podobně. Ale prostě ta veřejná doprava je jako ve všech zemích vlastně, jako páteří toho, aby prostě se lidé mohli dostat kam, kam potřebují. – A říkáte, že nejste fanošek elektroaut? Ne, – a... Nejsem jich jako propagátor, propagátor. Jako, jako samozřejmě… Jako, – Ale ve se... vašem programu je vlastně napsáno, že jako je chcete, no, chcete v vozovkách no, propagovat. – Ano, ale je tam také napsáno, a ještě o, určitě o několik odstavců výše, že chceme podporovat veřejnou dopravu. – To je pravda. Není tam teda v tom programu, bohužel, za mě žádná zmínka o cyklopruhách, cyklopruzích. To, je, to je zejména proto, že ten program je pro celostátní volby, když to prostě cyklopruhy jsou většinou věc, kterou řeší jako města v těch svých jako na té komunální úrovni. Takže pokud bychom měli do toho celostátního nebo jako velkého programu dát každý tenhle ten detail, tak by to samozřejmě mělo ještě mnohem víc stránek, než, než to má teď. <laughs> Dobře. Ale samozřejmě jako podpora udržitelné uh, mobility, mezi kterou patří jak pěší, tak cyklistická doprava, do zeleného programu patří všude na světě a naopak jako vlastně v těch městech velkých, a to jako ono se to u nás málo ví, ale zelení uh, jsou ve vedení jako mnoha evropských metropolí, od prostě Amsterdamu, Kodaně, Helsinki a podobně. Takže tam ta to, že se tam vlastně uh, vytváří ta infrastruktura pro ty uh, chodce a cyklisty jako naprosto základní bod toho programu. A vlastně ono to mimo jiné je, je výhodné i pro ty jako ostatní, ty, co třeba zůstanou jezdit v tom autech, protože každý člověk, který jede na kole nebo na uh, elektrokole, tak samozřejmě ubírá místo potom v těch, v, v těch autech. Musím říct teda for the record, že byste přijel na dnešní rozhovor ze Vsetína a přijel jste vlakem. Samozřejmě, říkám. to bych jako, <laughs> přitám se, že jsem jako nepamatuju, když jsem měl do Prahy autem, to už jako mnoho let. Fakt? A třeba když někam cestujete, třeba na letiště nebo tak? No já se snažím taky moc nelétat, samozřejmě to s tím jo, souvisí, ale, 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 autem vlastně jako je to strašně jako pro mě stresující jet po dálnici a tohle. Jako občas, když jsem potřeboval něco jako odstěhovat třeba z Brna, tam jsme měli nějaký byt, tak jsem jako jel prostě třeba tam nebo občas, jako samozřejmě tím autem musím jet, ale jako dálkové cesty, my jsme byli s mojí na svatební cestě vlakem v Madridu, takže jako, jsme velcí fanoušci nočních vlaků a cestování po Evropě vlakem, takže takže to je věc, kterou jako preferuju, ale samozřejmě je to taky jako vlastně politicky téma, které potřebuje hodně podporu, protože vlastně skoro ve všech těch zemích ty noční vlaky postupně mizely a jaká prostě rakouské dráhy mají teď docela jako solidní síť, člověk se dostane třeba uh, pohodlně nočním vlakem z Vídně do Říma, ale uh, není to úplně věc, která jako je v té kvalitě, která by mohla být. Vy jste na Twitter napsal, když jsme u toho, uh, že vlastně podporujete petici za znovu spuštění nočních vlaků mezi Berlínem, Bruselem a Paříží. A no, moje zkušenost je taková, my jsme jeli vlakem do Varšavy. Viděl nočním. jsem na Instagramu všem, ano. Já? Bylo to jako vlastně super, jo? Hmm. Přes noc vyspali jsme se, trošku i romantika s a tak dále. No, ale uh, po, zpátky jsme letěli a ten lístek, nebo ta letenka za to letadlo byla stejně drahá jak ten vlak, jo, pomalu. Mm. A, a ještě to bylo, netrvalo to, já nevím, 10 hodin, ale trvalo to hodinu, jo. A tak mě zajímá, uh, pro, proč vlastně, když to lítání je levnější a rychlejší? No, to lítání je levnější uh, z několika důvodů, a ten hlavní důvod je, v tom, že, že ten letecký benzín je osvobozený od daně. To znamená, že zatímco uh, ta pozemní doprava, ať už prostě vlastně vlaková nebo autobusová, musí platit daň uh, z, to, z toho paliva, tak uh, z nějakých historických důvodů prostě ta letecká nemusí. To znamená, že to už jim dává nějakou konkurenční výhodu v. Uh, v té ceně. A to jsou ale procenta, ne? Jako malý, jednotky Tak spotřební daně z benzínu není úplně malá, když se podíváte, jaké složení daní u, pumpy, tak to jsou prostě, myslím, tuším, nějakých 25% nebo kolik, mm -hmm. takže to není z úplně, jako neza, úplně zanedbatelná částka. A naopak samozřejmě je tady jako velká, uh, jako některá nebo velká část letišť prostě je dotovaná, zejména ta, ta, regionální, že jo, prostě uh, vždycky se to ty regiony postavily nějaké letiště, jako třeba prostě v Českých Budějovicích nebo někde. A, a teď se tam jako snaží nalákat ty mm, letecké společnosti, aby tam vůbec někdo lítal, protože tam nikdo lítat nechce, protože kdo chce lítat do Českých Budějovic? Jo? A, takže, no, Každý ne. <laughs> takže, takže tím chci říct, že prostě ta, ta výstavba té infrastruktury v poměru na, na jednoho třeba pasažera je, je, jako velmi dotovaná v té, uh, v té, letecké dopravě, protože se že to jako uh, není a naopak u těch uh, vlaků uh, samozřejmě ten vlak uh, má nějakou, jako, je to dlouhodobá investice prostě pro, a většinou to co jsou jako státní firmy, to znamená, že prostě, pokud to pro ten stát není jako priorita investovat do těch třeba nočních vlaků, tak protože všichni chtějí dálnice, tak se investuje do dálnice, pak ta železnice je pod, podinvestovaná a to mimochodem taky způsobuje, proč je to jako třeba pomalé ta jízda. Jo. Mm. Ale na druhou stranu, já, když to vezmu svůj příklad, já jezdím často do Bruselu, protože jsem prostě i v vedení evropských zelených. A když prostě jezdím vlakem, tak jezdím jedu do Vídně, tam sednu na noční vlak, přejedu, na Jedeš vlakem do Vídně? Jedu vlakem do Vídně. No, v noci tam, já to je asi v půl deváté večer, sednu na, na noční vlak z Vídně do Kolína nad Rýnem a tam je to hodinu a půl do Bruselu, potom ten, ten zbytek, takže jsem tam prostě někdy v deset ráno. Když bych tam měl uh, letět letadlem, jakože. Jsem... No, ale pro mě to znamená, že musím večer jet ze Vsetína do Prahy, tady přespat. Stanou před pátou hodinou, dojet na letiště, v sedm letí první let do Bruselu, v před devátou jsem na tom místě a, prostě než se dostanu z toho letiště, kam potřebuju, tak, tak jsem vlastně, jako na, na, když se to změřím jako časově i cenově, tak mi to přijde jako v podstatě uh, skoro stejné. Jo. Takže Ale pro... moment, to byste pochopitelně, abyste chtěli ušetřit, tak musíte mít auto, dojet do Prahy, že jo, zaparkovat to na parkovišti, na letišti. No však to všechno právě neušetřím, protože to musím udělat a musím to udělat den předem, protože já, když, když, no. no, když já jsem ze ta cesta trvá do Prahy tři a půl hodiny, takže když bych chtěl ráno letět v 7 uh, do Bruselu, tak bych mohl vyjet jako ve dvě v noci, což je nesmysl, mm -hmm. takže musím přijet už ten den předtím a ještě tady přespat a pojít ráno na to letiště. To znamená, že pro mě ta cesta tím nočním vlakem, kde nemusím stávat v 5 ráno, je vlastně pohodlnější. Mm -hmm. Rozumím tomu správně, že vy byste tedy chtěli narovnat ty, hm, to Naravnáct prostředí, ty prvníky, aby no. vlaky a letadla byly mm -hmm. bez z toho různého pokřivení, a v tu chvíli si myslíte, že vlaky budou prostě. No tak jako pro lidi jako To procento alší. se bude jako, v, jako vychylovat spíše k té, k té udržitelnější dopravě. A není to jenom o těch, o těch cenách, je to i o pohodlí toho, jakým způsobem se člověk může koupit jako jízdenku. Když to prostě řídil letenku, člověk si otevře mobil a prostě za 10 minut má koupenou letenku, kamkoliv potřebuje, předtím všech přestupů a podobně. Tohle se prostě u vlaků nedá. V, ani v Evropě prostě udělat. To znamená, to je, to je úkol třeba pro Evropskou unii, protože ty jednotlivý dopravci z toho nic nemají, když to někdo bude integrovat. A samozřejmě se to snaží ty, ty firmy jako Kivy a podobně do těch svých nabídek, uh, tam mají letenky, tak tam snaží tam předávat i ty, i ty vlakové jízdenky, ale pořád tam jsou jenom někteří dopravci, některé spoje. A myslím si, že tohle je jako velká, uh, velká, uh, velký úkol pro, pro tu evropskou úroveň, abychom prostě to, to, to cestování tím vlakem, i co se týče nákupu jízdenek, udělali vlastně mnohem pohodlnější. Mm -hmm. My se teďka budeme podívat na dotazy diváků. Jsem zvědavý, jaké budou. A co vy osobně říkáte na Gretu? To je vlastně všechno jako nějaká, nějaká její prostě schopnost nebo superschopnost. Že vy chcete vypnout jaderné elektrárny a další nestavit? A z konzervativci se tomuhle vysmívají a říkají, že to je alarmismus. Zavedeme povinnost v dostupnosti jednoho vegetariánského jídla. lidi mají malou představivost toho, jakou barvu může mít meloun. <laughs>